před XXX lety jsem dělal realitního makléře, takže to není věc, která... Ty jsi dělal realitního makléře, Ale jako fakt? Ty jsi dělal realitního makléře. A když máme brácha, dělá v MM Reality. More, počkej, počkej. Ty jsi dělal realitního makléře. Jak to, že to nevím? MM Reality? To nevím. Hlava moje láskovitá, jak je krásný. Tak mluv dál. No, ale já to nechci říkat, že ho to nezajímá. Jo, nezajímá, já to nebudu vyprávět. Mluv už, dělej. No a měl jsem jí domluvenou prohlídku, ale pak jsem najednou řekl, že jsem muzikant a řekl jsem ještě jméno. Frérka najednou taková... A proč jsi říkal, že jsi muzikant jako? Tak musí říct zaměstnání, že jo? Hmm. Řekl pozdravě, prosím tě. No, neřekl jsem prosím tě, ale řekl jsem pozdravě. Jo, neprosí nikdy totiž, on jenom řekne pozdrav. Pozdrav. Idiota. Pozdravě tady. Ale jako právě, že bylo to hrozně příjemný, kámo, rád by jsem tohle dělal častěji. My tady máme poprvý vlastně. Živýho diváka. Pojď. My tady máme povrli živýho diváka. Ne, pojď. A je to Daniel. Daniel Cína, dámy a pánové, Daniel Cína, dobrý den. Sedni si na jeho místo, dobrý. Sedni si. Čau, vítám vás u novýho podcastu. Já bych chtěl na začátek poděkovat všem lidem, kteří jsou na Hero Hero a podporují tenhle podcast. Podcasty tam vychází o týden dřív, jsou tam bonusové části, které jsou a dalších 30, někdy i 40 minut delší, než je klasický tenhle podcast. A zároveň tam samozřejmě probíráme téma, který jsou takový, který nemůžeme dát úplně na YouTube, aby to nebylo úplně celý vypípaný. Zároveň to můžete poslouchat i jako audio podcast na Google Podcast nebo Apple Podcast. To všechno, pokud jste na Hero Hero. A zároveň teďka tam spouštím novou soutěž. Je to nová soutěž o dovolenou. No takhle, zkrátka, 4 z vás pozvu a zaplatím dovolenou v zahraničí. U moře, all inclusive. A bude to v létě. Takže 4 z vás vemu v létě na dovolenou v zahraničí. Pojedu tam já, Erik, nebo Refiu, Jára a kameraman, plus 4 z vás. Takže takhle taková osmička. Užijeme si tam prostě dovolenou, dáme nějakou party a chci určitě i něco all inclusive, ať tam máme večer na baru i pití a nemusíme řešit. Takže tohle tady v Čechách prostě nikdo neudělal. Myslím si, že nikdy a možná i neudělá. A chci prostě takhle propojit nějakým způsobem tu komunitu, aby vás po ní vidíte, že nejsme klasický Hero Hero jako někdo jiný. Samozřejmě k tomu je tam spoustu dalších soutěží. Některý z vás budou i tady v podcastu, si vás prostě vezmeme jako hosty a tak dále. Takže těch soutěží tam je víc, ale tohle je taková hlavní, největší. A každý, kdo bude na Hero, tak má šanci se do té soutěže zapojit, nebo respektive tam se prostě zapojí tím, že napíše komentář, že chce. Takže teďka už pojďme na dnešní podcast, doufám, že to užijete a případně herohero.co/prážaoriginál, užijte podcast. Ale spadne to a spadne ta kamera. Ale já to zvedil. Tak co vás robí, ne? Tak co, vlko mi jde. Zavlzej, sídej, jako zvedě. Čauvec. Čauvec, vše všichni. Zdraví vás u novýho podcastu. Jsme tady. Moc tří vás zachrání. To je jedna věc. Druhá věc. Sledujte nás úplně všude Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, odbírejte o Hero Hero, v popisu videa najdete aktualizovaný seznam koncertů, najdete tam e-mail, přes který nás můžete objednat na klubovou akci, festivalovou akci, narozeniny, křtiny, svatby a tak dále, plus tam máte taky odka... No taky budu rád na pohře. Tam dám, nemůžu zapomenout. Černý humor! Takže tam máte, v popisu videa máte i odkaz na stránky, kde můžete koupit nový merch. No, řekni témata. To mám něco. A zrovna ty, že dáš to tak. No dobrý, právě. To je mě dobrý. No a zároveň v Blu-ray se připojíte na Hero, děláme tam soutěž o dovolenou. 4 z vás pojedou na dovolenou. Ale díli. Do lesa. Pojedete k tomu. Krkonož. Ke Krkonožovi. Na chatu sekat.
dříví. Takže tak, jak se říká, žhavte prsty. Žhavl vedno, žhavl drát. Bude zase, že ne? Ne, ne, polož to už. Jo, my jsme čekali, až to dojíš. Konec, no, narvíš úplně. Jasný, nejsem poslední to, no, jakože... Mane, poslední večeře, ne, já se omlouvám za něj. Já taky. Jsem dost smutný, že na ní musíte koptat. Vidíte zpívat na pohřebě. Já to budu moderovat, já nebudu zpívat. Vláďa, no tak jo! Hej! Tak jo. Legal! Jo, Maruši! Jo, mám srippin! Takže, témata dnešního podcastu, dnešního dne a prostě dneska jsou red flag u holky. Mhm. Prostě, se má dát pozor, když já třeba víš, že holka je k***, nebo že se fotí nahá, tak víš, že prostě s ní nemáš chodit. To je red flag. Jako red flag může být třeba to, že kouří. Nemusí to být nahá k***, co kouří, může to klidně, jenom stačí kouřit. Prostě nedostatky tý holky nebo ne, jako... Ne, červený signály, takhle. Okay. Červený signály. Ne, červený fleky. Co jsme dlouho nebyli, vej tady. Ne, pojďme něco udělat. Mm. Jo, jdem pravdě. Když tak jo. Kustáva, daj! Dobrý. No, je, do, ne, já jsem možná, a ne, dobrý, ne. Takže red flag u holky. Jo. Další je Erikova historka s makléřem, kterou minule neřek. Lidi mi to psali. Fuck jo. No, na Hero mi to psali lidi. Že si ji neřek. Zapomněl. Já si to pamatuju. Vždycky jsem pamatuju. Jo. A pak je první dojem, který jsme... Kdyby si co dal on za příběh minule. No, zase upěží dáváte budoucí s těma pivama. Podívej, to bylo... Ne, ale hej, nebyli, víš proč, protože dával jsem prostě fotbalovou, úplně zkratce, fotbalová terminologie, poslouchej. A se to podívá. Ne, já mu to řeknu. Ne, jo, ne to je... Ne, já mu, bylo to výborný, bude... Ok, pojďte se na to. Jo. No, další. No, a... Marem, já ani nepřesem ty témata. Dobrý. Můj brácha mi by nadal, že ti furt skáču do řeči, a je to pravda, vidím no? To, promiň. No, první tak bude, to by mu do ní neskákal, když čeká 3 hodiny. Tady důležitý je první dojem. Výbore, tam se plazí a stíháš to i tak. A ty jdeš vejku? Ne, no, dal bych si. Děláš vejku, Renečku? No, první dojem a jeho důležitost, minule jsme taky neřešili. První dojem a jeho důležitost. Okay. No, a pak si říct, že mi vrátil 6 000 za energie. No, z toho bylo ale musíme říct, taková republika. Kámo, měl jsem z toho, že všichni říkají, to řeknu na začátku. Že se zdražuje a to mi vrátili. A mě vrátili 6 litrů a to nechápal, já jsem čekal, že budu třeba 30 doplácet. Pojďme, no kámo, ne, tam třeba 65 věcí, které furt, a ty jsi mi říkal, že budu doplácet hrozně. Protože já mám všechno elektrický, protože tam mám na mouchy věci a tak. A všechno funguje, všechno zaplý, jedné bomby, dvě televize, 4 PlayStationy a není problém, ještě mi vrací no, peníze. 4 PlayStationy. Můžeme založit prostě, nebo součástí našeho podcastu, udějme rubriku. Trapná rubrika. Jo. Ne, to se... Já jsem to řekl. Klid, no, nebudu klid, se rozčilovat. Jo, už se dostal. Jsem byl překvapený jako svině. Jedna věc, druhá věc. Dneska jsem koukal na Hero Kam Hero. Prosím tě. Jenom pro kapesník. Koukal jsem na Hero Hero na komentáře. No. A scénili tam lidi ten dres. Jo. Ty se dones na natáčení. Jo, přímo. Já jsem ho měl Pecka, že jsem u toho nebyl. Dobrý. No, on říkal, že to chce dát sám, aby dostal všechno. Pohodě. No, on je takovej prostě. Říkal, trapná historka. Ne, on je taky vždycky rekonce slíznout tu smetanu, že jo? Já, slíznout jiný věci. Já myslím, že ty můžeš lízat jenom jednu věc už. Takže, věc! Co děláš tam? More! Takže teď budou lidi čekat na to a budou koukat, že tady prostě takže není. Takže jen zatím témata. Už jsem mi řekl. Taky řekni znova. Hej, první téma red flag. Já jdu na vesníky. Jo, jasně. Chci no. Řeknu vám to takhle v kanceláři a jde krás, jo. Kámo, vydal jsem si pleasing, že jsem šel na trénink, už jenom nešel dát spát. Lidi se utírají do toaleťáku? Jo, jo, cože jako jo.
Já se neudělám, vole. Ne, ne, ne. Tak, čemu jim se utíraj? Já nevím. Dobrý. Já kecám, to jsem se z záchodu. Dobrý more, pokračujem, co? Ty to cíla. Povídejte. Tak... Red flag u holky, tak začni, ty jsi takovej, ty... Takže... Jo, si úplně musím čekat, až přijdeš tomu mikráku a vysmrkáš se. Vykouříš ho. Idioté. Takže, za prvý. Mně osobně. Vykouřil. Ne, mně no. Vadí hrozně moc věcí. Já to no, to jo. Tak by to věděl. Ne, tak já nevím, tak když vidíte, že třeba frérka až moc... Víte, co mi třeba za mě nevím? Ptali jste se mě, vole! Nejdělší úvod. Takhle dlouhý nejsou ani reklamy v kině před filmem. Jo, říká někdo, kdo má rubriku, mohle trapný příběhy. Nejsou trapný, ty jsou klidní, jsou výborný. Já nevím, jaký jsou ty příběhy. No, jsou skvělý, když jste šel jsou skvělý. A on to vymyslel. No, to je, tady řekl, že jsou skvělý. Druhý slovo platí. A třetí jen platí Bionáty. No a třetí jen platí Bionáty. Hele, red flag u holky za mě je to, že prostě, když rozkliknete profil a většina fotek je prostě, kdy ty frajerky jsou nahý. Nebo nahý, jako polonahý, ve spodním prádle. Vlastně, když rozkliknu profil, a teď budu mluvit fakt vážně. No. Když rozkliknu profil frajerky, která nedělá žádný OnlyFans a tak dále. A vidím, že prostě frajerka má na každou druhou fotku, kdy prostě je ve spodním prádle, za každou cenu musí ukazovat prdel, kozy a tak dále. Tak mně tohleto přijde jako red flag, protože vidím, že prostě frajerka touží až moc po pozornosti, až moc se prodává. Co je artist? Jako, jak to myslíš? Jako, že vložně třeba modelka, anebo... Ne, prostě je art. Nebo... Fotí art. Ne, své tělo. No, tak je to součást její práce a, jak říkám... Tak by měla najít Artura. Artura bych... Ne. Jo! Do podcastu. Do schůru a končím, na rukově. Ne, Artura tě mám rád samozřejmě. Ale prostě red flag je u mě to, když velké moc nahá, když dělá takovouhle práci, kde je součástí toho být nahá, tak, nebo nahá, spoře oděná, tak za staročeský význam. Význam? Nejsi výraz, já význam. No prostě tak to mě nebaví na frajerkách a odrazuje mě to. Já to nemám rád. Já třeba vím, že ty to máš rád, ne, tady ty věci. Jako nevím, podle toho jako nesoudím, ale většinou ty holky ti dřív dají. No. Asi je tak. Fakt, jako je to tak, protože... Nebo spíš se nahoru, když ta frérka takhle originál se prezentuje na internetu a pak na tebe hraje jakoby, že... Nedostupnou, extrém. Nedostupná. No, mare. A přitom každý druhý loupák, co má internet, co se už viděl vlastně její kozy. Tak jo, tak ví, jak vypadá. Ale pak hraje nedostupnou. Tak to je třeba za mě red flag, že to mi nedává prostě. V momentě, kdy ta frérka fakt nepřizná, že já jsem k***a, dám ti na první dobrou. V tu chvíli... Neříkám, že to není je to pro mě red flag, ale aspoň to chápu, ale momenty, kdy je nahá, polonahá a hraje to na tady to, tak tam nemám rád, takže to je třeba za mě red flag. A nebo třeba, také nedávno mi psala jedna frajerka do zprávy, co se věnuje průmyslu. A znám pár frajerek, kteří dělají tady ty věci a nevím, jestli jsou reálně třeba chytrý nebo dělají, nebo jsou jako v pohodě holky, ale znám jich pár, který minimálně fakt působí dobře. Okay. Že dokážou mluvit na úrovni a tak dále. No a tady ta frajerka mi nahrála hlasovku po fakt já třeba 2,5 let, kdy jsme si vůbec, předně jsme se nějak domluvali, že zajdem prostě jako na bůčo nebo něco a nějak to vůbec nedopadlo a teď z ničeho nic mi napsala prostě. A nahrála mi hlasovky a prostě nahraje ti 20-sekundovou hlasovku, ve který řekne třeba 4x. A to třeba je za mě taky red flag, že jako nechci chodit s frajerkou, co mluví, je hospodský prostě. Takže to, jak se frajerka prezentuje, ať už jde o to, co vidíš, nebo to, co slyšíš, tak v momentě, kdy to... Nebo to, co cítíš. Jakože smrtí, no. Taky red flag, ne? Jako, to je jako velký. Já hodně... To už je jenom flag. Red smoke. Prostě... Tak v těch pohádkách ten zelený dým, ne? Jo, je to smrý, originál. Ne, prostě to, co vidíš a slyšíš, tak když to prostě nepůsobí, tak jako... Jestli se to v tobě nevyvolává pocit, že ta frajerka je nějaká dáma, nebo aspoň holka na úrovni, tak to je za mě red flag a už automaticky jako tak nějak vím, co od toho čeká. Proč mi koukáš na uši, co tam mám? Co ti vadí zase? Co ti vadí? Kuřo. A ty taky. Tak co? Hele, nevím. Tak teď jsi jakože domluvil, more, a teď my jsme posadit, že já nebo co? Hele, za mě red flag, já nevím, kámo. Já jako, je ráno z věcí, co mi vadí, co, jako co na... Co třeba tebe, palce.
na nohách. Tak to je, to je flag jak myslíš. Klupatý ruce. To ti, real shit, Gary. Klupatý ruce mi vadí. Jako fuck. Vadí jako, mi, ale mě taky. Takže jakože musím jít úplně oholet. Ne, to je normální. Ale ty černý chlupy, kámo. Já nejsem moc chlupatej, že jo, jakoby celkově. Víš, že jsem taky normální. Já myslím, že mi, ty seš teda dost, ty už máš jako rané. Ale třeba já mám tak, my to máme dost. Podobný spážo. No, ale kámo, teď si vem, že přijde frérka, jo, a ty chceš takhle udělat, more, a tady to uděláš, more, rád jak na tvoje ruce, kámo, já bych umřel. Ne, hodně blíž. Jako nemám rád, fakt chlupatý ruce se mi fakt nelíbí, to jako nedávám. Hele, a ještě jak... No třeba nevadí. Jako... Samozřejmě, pokud tam nemáte liány, no, tak nečí. Jako, jakože černý... Ty ti nevadí, jo. To je jako záleží, co je pro vás dlouhý chlup a co je pro vás... Jako ale jakože mě nevadí chlupy, když nejsou moc vidět. Ukaž ruce, vyhrň si rukávy. Když jakože nejsou... Tak třeba to, počkej. Takhle holky mývají. A tohle mi třeba přijde normálně. A tohle už je na mě jako raketa. To by mi přišlo na úplně, protože čum, že máš tady třeba taky... Tohle, počkej, tady ta část, která jde takhle vidět, na ale tohle to třeba. Ne, ale tady to. Mokrý, more, a úplně se to udělá takový to dolů a ty si bude řekneš, a to je na tom, okay, to mi jako vadí, to mi vadí. Ale zase, když si ta frérka holí to, jakoby ty ruce a vidíš tam, že to má jaký chlapíš, mám vously. To je hnus. Tak to je jako ještě, jako taky neví. To je ještě horší. Hej, asi jsem, ale taky jsem... Prostě hele, prostě holky, co mají chlupatý ruce, jak mají smůlu a prostě končí. Ale bráčo, je... Když to se mám jako chlupatý ruce, jako fakt nemám rád. Ne, tak já. Nemám rád holky s velkýma nohama. Jak, počkej, co jsou já, nohy? Co jsou nohy? Ale... Co jsou na tebe nohy? Myslím, nohy, nohy chodidla, no jasně. Hej, ale to pozor, to musím říct taky, že až teďka, vlastně třeba první a třeba poslední rok, se dokážu smířit s tím, že třeba jsem s frérkou, co má nohu výš větší než je třeba 36, 37. Já prostě reálně jsem vždycky, jak jsem měl holky, prostě, který byly malý zrůstově, tak prostě a miluju roztomilost na těch frérkách, jsou to prostě malinký, já nevím, 165 cm, 36 nohy, co je? Co chci říct? Já to úplně vidím. Ne, povídej dál. Ne, co jsem říkal. Že jsi mýval holky. Jo, že mě měli prostě malý roztomilý nožičky, 36, 37. A prostě když chodím s holkou, která má větší nohu, tak teď už jako jsem s tím pohodě, když ta noha je hezká, ale stejně prostě mám to, že prostě když vidím fakt frérku, fakt bombu frérku, a má velký nohy, tak mě to úplně znervozí. A takhle, když chodím s vysokou frérkou, která má prostě přímo uměrnou tomu jako nohu, že prostě jasný, že má frérku, která má 175 cm a... Takže má 13 nohu. A půjčuje si tvoje boty. Jasně, co já si půjčuju její. Jo, a způsobem tom, jak dítě, když jsme máme střelíce ve 4 letech a chodí úplně přecídit. Prej, Miláčko, já jdu jenom do toho. A opět se strašně. Když já si půjčuju tvoje boty. A skončí šipku do toho jenom střelíce. Ne, tak jako když je ta frérka vysoká, má třeba 175 cm, je jasný, že nebude mít 30 Česku, že? To by vypadalo jako asi i divně. Ale třeba jsem chodil s frérkou a nebudu říkat, jo, může se vymazat to jméno pak? Ne, neříkej. Prostě frérka, byl jsem s ní prostě, to je jedno, pak vám to řeknu. Byla hubená a malá a měla hrozně velký nohy. Ale jakože ranec, ona vypadala, kdyby měla ploutve. A myslím si, že to bude z důvodu, proč jsem se s ní rozešel. Že jsem měl potřebně z potápěče. Já vím proč. Protože si myslel, že musíš odvážit k moři, že jo? A ty jsi když si vzala p***o, mi tak vypadala, jak kdyby měla šnorkl, ta s***. Ta hrozně velký hrát, ty hrát, Dobrý. A máš je všechny? To je fakt tvrdý, to je tvrdý jak prasa.
Promiň, dobrý už. Dobrý, mám teďka pocit vyndy. Tak jsi koštěv, tak ho měj. To je správně, nevolá, já mám takhle. To je moje omluvenka. Díka, já bezdu. No. Hej, mně se líbí, jak já říkám red flag a mluvíš jenom ty. Můžeš nám nechat něco říct, člověk tak praští do, člověk ho praští do zubu more a už má nervy na mě, ne? Tak je tak, říká, říkám red flag a mluví jenom o... A kdo řekl, ty to s tím potápěčem, já? Yeah. Ale ty si řekl, že je šorchl, no? Jo. Yeah. No. No, já nevím. Jo, a řek si, když si řekl chlupatý ruce. Kamo, ale já to řeknu a ty začneš mluvit. Já to řeknu a já... zase začneš mluvit dvě hodiny. Schválně, si pak nech vyjet záběr tady to. Vyjet? Jak vyjet? Pane, to se tady vyjet. Tak jo, tak třeba další red flag. Dobrý, more. Nic se neudělal, mám ruce tu. Tak tu, počkej, tu, co tu. Mi třeba fakt je tu fajtina? Asi to je asi... To nevadí nic. Nic, ty chceš prostě... Jako asi vizuálně ne, a jakože takhle to je hrozně moc. Počkej, vizuálně. Chlupy, nohy. No. A co třeba nevím příklad, když Ferka nemá třeba velký nebo chlupy z nosu. Dobrý, tak to tě vadí hlavně na mě, to vím. Chlupy z nosu, kámo, to mi vadí hodně na holce. A tak když má Ferka... Viděl jsem to, jednou. U mojí, viď? Jo, u tvojí. A víš teda... Mare, čuměla, počkej, to je ona, jo, to je já víš. Jo, přísám. Mare, takhle jsem se nedíval, ještě byla vyšší jak já, tak a, mare, a trčelý chlupy z nosu. Já jsem nebyl nikdy se sokou holkou takhle. S kterou? Řekni jméno, počkej. To já jméno nevím. Jméno nevím. Až by jsem jenom to... No ne, já jméno nevím. A pravda. Tak dej popis. No, popis dej. Nebo období. Ty p***a kapitola. Hej, jaký ne, jméno? Jsem... Na jaký to bylo straně? Hele, bylo to... Byl to minulý rok někdy? Ne. Ano. Ano, a byli, jsme, byli jsme na balkoně. To je šílený, to ani nevíš, to nevíš, to už je to nechceš vědět. Vím. Ne, nevím, teda nechci vědět, nevím. Ale nevíš, nevíš. Ty. No tak to, tak ještě nikdo měl chlupy v nose, ty jsi velký fanšmekr, kámo. Jenom ti chci říct... Tady to nebyla za první holka, s kterou jsem chodil. Já jsem neřekl, že to byla holka. A už to byl. Ty zase, to je moje holka? Dobře. Tak protože more, každá ženu mi představíš. Tak je jako, že tvoje holka. No tak to vůbec, tak tady to vůbec. To more vážně. To bylo nejlepší. Víc vážený by byl i můj pes, nebo kámo, i křeček, kdyby tohle byl tady. Já mám furt natočený video. Ale tady to, jo. No tady to, potapěč. Tohle je potapěč a tohle je chlup z nosu. Fuck? Jo, víš, ne? Jo. Tohle je potapěč i chlup je v nose. Oboje, jo. No jasně. Ale jakože chlupy, jakože... A tak proč mi říkal, to nevím? Protože to druhý nevíš. Co druhý? To, tamto vysoký. No! Já tam to vysoký. Tak tohle je přehnaný, kámo, není to vůbec jako glidem, vole, bo vůbec... No, to není ani na Hero, to už jenom je na... Než to tady na zvrácený CZ. Znáte to? Tak tam se někdy koukne. Ale možná... Ty znáš zvrácený určitě. Taky ne, jo? Zvrácený CZ. Tam jsou nejhorší, tam máš takovýto video, kdy máš takovýto obrovský beděry, volen třeba na zádech. Jo, na to já rád koukám. Já ty jsem to zrál jako fra, ale vím, že mi to ukazovali kluci, když jsem potřeba nevím. Jo, ale to bych čurou, kam už to dělat. Ale fajn, ty víš, já nemám rád nechutný věce. Jo, a pak fotky tak. Řekni nám tvůj red flag, kámo, čekáme na něj, že si jo, pokud skáče, tak hrozný. Můj red flag je, když typka kouří cigarety. Smrdí a nenávidím to. Nesnáším to i u vás. Někoho. Já to nesnáším u všech lidí, když kouří. Říkáš u mě, kouřím nejdýl z nás. Ne, kouří to oba dva. Já ty nekouřím. Jo, jo. Teď ne. Jak dlouho nekouřím? Nevím, ale... Či měli... No, třeba, no tak. A to já kouřím o měsíc díle, nekouřím díle o měsíc díle. No to je jedno, ale obecně u nikoho, jakoby. To cením. No obecně, ale u holek jako je to úplně extrém. Mě to, mě to třeba nevadí. Mě to vadí jako svým kamerou, když nekouřím. No, nevadí mi to. Jako nevadí ti, že přijde za tebou typka a smrdí prostě o toho. To ne, mě to fakt nevadí, je to jako tohle věc, kámo, která mě nevadí. Líbal by se s Frankou pocit. Jo, jo. Ne, fuj, jako já to nevím. Určitě bych se s ní nelíbal. Chápu, kámo, já tomu rozumím, ale já to prostě... Vy na mě nechal, abych se poblel.
Jako já ne, asi. Já si ne, tohle mě jako úplně jako nezabije. Ne, tohle mě vadí asi no, počkej, počkej. No. Taková ta otázka, že to dávají vždycky mění. A potom, když ti kouří, líbáš nesní, že jo? Ne. Aha. A to se taky můžeme pak dotat. No. Ale zajímá mě, je 10 z 10, ale kouří cigarety. Tak je 2. Fuck jo. Ne. Ne, já bych prostě, ne, fuck, jakože typka, když kouří cigarety. Tady tohle velký no. Ne, fuck, typka, když kouří cigarety, tak je to pro mě, to prostě nejde, musí přestat. Takže je 10 z 10, tvoje vysněná. Jakože fakt, ale to je nejvíc úplně, že... Kámo dělá všechno tak, jak má. A má všechno. No. A všechno, kámo, prostě jsi s ní úplně nic není víc, nebyl jsi v životě víc zamilovanější. Ale prostě, ale před když je tak přestane. Ne. Přestane. Bude kouřit furt. No tak buď se mnou bude a přestane, a počkej, a nebo ať si kouří dál a pak kouří někoho jiný. A co když si dá třeba... Takže 10 z 10 miluješ jí nejvíc na světě. A kouří já ji ani nezačnu milovat, když tak bude takhle tím přijdu a budu to... Bude mi ne. No a co když bude typka taková, že bude chlastat jednou za půl roku. Chlastat? No, jako pít alkohol. No. Jednou za půl roku. A ty se s ní seznámíš na začátku toho půl roku a prostě za půl roku se stejnej zamilovat reálně. A po půl roce zrovna půjdete někam na párty a ona se zapálí, tak se s ní rozejdeš. Když se zapálí jednou, tak ne. Ty ne. No. Já myslím, že kouří každý den. Nebude kouřit, dejme to takhle. Nekouří. Seznámí se s tebou, no. Zamilujete se extrémně. Frérka prostě bude tebe, ty taky, vemete si byt, milujete si všechno, jedete se na dovolenou, všechno. A ona začne znova kouřit. No tak přestane. Nepřestane. Přestane. Ne, nepřestala by. Nepřestane. Ne, pojď. No, nerozumíte, člověk. Ne, já to chápu, ale já říkám. Ne, nepřestala by, už by nepřestala. No, prostě by přestala. No tak. Ale nebo by se rozešel. Kdyby nepřestala, rozešel by ses. No jako jo, protože mi to fakt smrdí, mě to fakt prostě nekudě. Vy jsi zahodil lásku svýho života, super, výborný, výborný, tak ty jsi frajer, ty jsi velký frajer, s velkým srdcem, nebo vícema. Prostě nechci, kámo, aby tuka vedle mě smrděla. Rozumím. A mě to je fakt nechci. Počkej, já. A ty, když budeš furt smrdět potem. Ty to chtěl říct. Smrděl jsem někdy potem. Ne, ale může se to stát. Ty jsi měl přestane hátra. No, ale může se to stát. No tak si vykoupu. A ona se nemůže vykoupat po cigáru. To je fakt tyhle úplně. Aspoň ona tu špínu ze sebe směje. A špínu je. Jako ale to je špínu. Špínu je směje. Z tebe to čpí samo. Ty, veme si šampaně cigarety. A narve si ho do úplně čamu. No a počkej, a teď zpátky k té otázce. Když frérka kouří, vykouří vás. A pak se s vámi chce. No problém. Ne, jen se to nelíbí. Co? Ne, tak co děláš prostě? Že sáček, ne? Tak čum, kouří ti typka no. Ty si uděláš do pusy a pak se s ní jdeš líbat, nebrá, vypiješ to. Počkej, to je rozdíl, jestli ti kámo, to, kámo, anebo jestli se ti udělá. Jsem na rovinu, jsem rovnej frajer, jo? Možná hodně frajerů by to neřekl. No. Vystříkám se frajerce do držky, když s ní normálně chodím, ona to spolkne, tady to, napije se a já jí normálně dám. No když se, pusu nebo se s ní líbáš? Hele, i si dám jazyk, kámo, si. I když to zapije, jsem s tím úplně pohodě, jo. Jsem s tím v pohodě. A když mě vykouří, jenom to spolkne, nenapije se nebo něco, nevypláchne si pusu, tak pusu jí normálně dám, nelíbám se s ní. Ale ona se ani nelíbe se mnou, není jakoby... Že jo. Takže jí normálně... A co nevybyla? No? Hele, ne, asi... nebyla! Hele, ty... Asi ne, jako, ale neříkám, brácho, nikdy nebudu říkat ne. Nikdy nebudu říkat ne. Hustý. Takže nevěděl, bys jí neřekl ne. Tak jako... Jsi řekl, že nikdy neřekneš ne. Ale myslím v tomhle. Takže logicky, když ty pak vyřížeš frajerku, tak si třeba dva dny nečistíš koně zuby. Absolutně ne, protože to je prostě signál Winter Fresh. Všechno dohromady. Děkuju moc. Hustý. Já třeba se... Jako kámo, já když jsem lízal frajerku a pak bych se s ní chtěl líbat a ona by mi dávala držku na stranu, tak bych vůsob do držky a přestal bych. Jakože by se s ní rozešel kvůli. Na rovinu, jako... Takže by se s ní rozešel kvůli to. Jako, počkej, vysvětlím. Vysvětlím, ne, ještě nejde závěry. Ale normálně by jsem udělal to, ono by mi řekla, no a já to nemám ráda. A já řeknu, dobrý, tak se nebudeme prostě lízat, budeme se jenom píchat, jak jde. Budu jenom na tobě, ale budu takhle dělat, jako dva pár načci, nazdar. Prostě já taky s*** rád nemám, mě to nebaví. Prostě tak. No ale ty jsi na to neodpověděl, ne? Jak jsi víš to, jak jsi si nějak jenom hledáš ty špatný věci. Prostě i si líže a nevadí mu to prostě to mít držce. Nevadí. Ten ne,
tam byla něco jiná otázka, takže jsem pohledu. Uvadí, uvadí. Jestli ne, tak to stříhá, že tam jde vidět daneček a bude to přiblížit v ten moment, kdy udělal ten ksich, tak to pověřte. Počkej. On tam vidět nejde, kámo. Ne? Je tam, má tam hlavu. Ale máš tam přímo ten. Ale dva jí vidět zrovna. Udělíš jo. Tak jak jsi udělal? Ty udělal. Kámo, jako bolí mě ten zvuk, kýmo. Promo. Ne, ne, ne. Juži, probráš. Ježiši Kriste. Děláme barikády, se s***. Dělaj, r***. Ale spadne to a spadne ta kamera. Kámo, jsem to vytrhl. Jo. Fakt jo. Jo, to nevadí. A nebo tam zvuk, jo. Ale podle toho tlesknutí to pak jenom synchronizuj, prosím. Klidně to tam nech. Takže zvuk už dobrý, jo. Dýcháš, jak kdyby si more vyběl. Říká někdo, kdo mi bere čo, kdo byl na tréninku a chtěl. No jo, ale tak ty si tady proběhl. Ale tak tohle to. Moje MMA, ale. No, jdeme dál, kámo, to je první téma, kolik bude? Půl hodiny, no nevím, 30 sekund. A to bylo tak jako půl hoďky. To je tak půl hoďky, no. Asi jo. Pojďme na druhý téma. Asi jo. No, to je ta tvoje historka s makléřem. Pojďme jiný téma. Tak první dojem. Tak jo, tak začínáš ty teďka. OK, první dojem, já si myslím, že je extrémně důležitý a nikdy se nedá udělat na podruhý. Žerte s***. To je co. Jak je to chytrý, nevím. Ne, hele, první dojem extrémně důležitý. A už to říkáš podruhý, už není ono. Jo, no. Už to nejde, už to nejde. Ale nejde udělat na podruhý. Takže, pardon. Ne, stalo se mi ale, že jsem třeba typku poznal poprvé a prdnul a jsem měl a nebavila mě extrémně mi nebavila a pak jsem měl tu možnost, čum ta špína. Tej plive do rohu, že jo? Prostě. Plive do rohu. Hele, a pak jsem ji poznal podruhý, nebo potkal podruhý a extrémně mi bavila, kámo. Nevím proč, prostě poprvé to se to jako neto. Ale... Já vím proč. No. Protože první dojem je důležitý, ale až s druhým setkáním přichází hloubka. Fakt? Tohle mi vytiskněte. To si vytiskni. Ale to, ty já si myslím spíš, aby jsem chtěl mluvit o tom, jaký to je, když ty děláš ten první dojem. Protože pro mě třeba je to extrémně důležitý a já už si na tom nedávám záležet, protože vím, že, že je to extrémní. Jakoby, víš, že když někam poprvé přijdeš, tak hned ten člověk tě musí si tě zapamatovat, když jako to prostě chceš, že jo. Hmm. Já si myslím, že já to umím ranec, nevím, proč se směješ, protože ale... Protože jsi přišel, jak vždycky, když dáváš moudra. Ne, já si myslím, že já první dojem umím extrémní. Tak na tebe jsem udělal jaký první dojem? Skvělej. Na tebe? Nic moc, no. Ale ty jsi fakt beze strany byl takovej z začátku, že jsi mu... Ne, jsi si dělal... Teďka. Ale já nevím, já si to upřímně nepamatuju. Já ale si jako, to že pamatuju. Obet, no. Já vím, že úplně poprvý jsi nevěděl, co si máš pořádně myslet. To si já pamatuju moc dobře. Jo, já vím, že aspoň pamatuju ten rozhovor mezi náma, kdy jsem ti říkal, že já je fakt dobrý. Ty jsi mi to říkal nějak první den a až pak na úkor toho ty jsi jako to. Jo. A vím, tak... že tehdy i z Rolex jsem to byl fakt, že toho jsem ti tehdy musel úplně jako říkat, že fakt je to dobrý. On Rolex se nikdy nechtěl ani do videa. To si já pamatuju. Jo. Ne, já jsem musel. Já si pamatuju teda, že on měl pocit, že ty ho nechceš do videa. To si no tak to myslím, že Práže ho nechce do videa. Jo, takhle, no. Tak to si pamatuju, no. Že asi byla pravda a dávalo to. Ale ne, jakoby, hele, první dojem je, to asi víme všichni, že je hrozně důležitý. Je důležitý. No. Myslíš si, ještě, že na lidi působíš fakt dobře? Čekuj, ještě. Já myslím... No. No ještě chci jenom dodat k tomu, že já to pak zapomnu, k tomu Jarovi. Tak jako já si nepamatuju ten první dojem, ale obecně jako dejme tomu ne úplně poprvý, ale obecně jsme seděli párkrát na začátku, jak to bylo pozitivní.
Mm-hmm. Jo, to jako jo. Co jsme řešili teď, pičo? Že první dojem, jestli myslíš, že děláš dobrý první dojem. Já si myslím, že taky ten první dojem, kdy nemluvím, tak moc lidi ze mě nemají dobrý. No, řekni ten příběh v tom autobuse s tím frérem. No, mně se stalo v autobuse že jsem jel v autobuse, nebo čekal jsem na autobus, a týpek prostě na mě furt koukal, pořád se na mě díval. Starý úplně, týpek. No, 45-50 a prostě furt na mě čuměl, kouřil cigáro, a tady to já nic nedělal. Čímž bys se nechutil hned automaticky prážit, že práže nemá rád. Už ho nemá rád od té doby. No ne, protože smrdí, že jo, a kvůli němu smrdil celý autobus. No a ono jde o to, že já jsem měl sluchátka v uších, nic jsem neudělal, přijel autobus. A já jsem chtěl jít do toho autobusu a ten frajer se hned před mě jako postavil, jakože se tam hned nasáčkoval. A říkám, jo, dobrý, já ti dělá, co chce, jakoby, že jo. Tak jsem šel, sedl jsem si a teď periferně vidím, jak on na mě furt čumí a furt na mě kouká a furt jakože úplně, víš, takový ty hnusný pohledy. A já jsem vůbec nedokázal pochopit, proč. A pak jsem říkal, nebudu se tam koukat, nebudu provokovat, možná nějaké jakoby nebo něco, nebudu dělat prostě problémy. A teď byl tak poloprázdnej ten autobus, bylo tam třeba 15 lidí. Hele, a já jsem se na něj podíval a on na mě jako něco řekl, ale on byl třeba 3 metry ode mě, takže já jsem ho neslyšel, ještě jsem měl sluchátka. A takhle jsem viděl, jak něco řekl a já na něj, co prosím? A on, znova. Tak já jsem si sundal sluchátka, vstal jsem a šel jsem za ním, že jo. No a já jsem hned v něm evokoval to, že on na mě, padni si sednout, vždyť jste bere normálně strach. Co jsem měl vy napsat normálně ceduli, že paní na mě koukala, protože ten frajer asi, já nevím, jestli v ní jako taky evokoval to, že něco, že něco jdu jako udělat. Tyhle, co jsem měl přijít s velkou ceduli, když přicházím v míru, nebo víš, jako ne. A prostě, já na něj koukám, tak nevěřícně, a mu říkám, co prosím? A on na mě, tyhle, jdi si sednout, tady s tebe lidi mají normálně strach. Hej, a normálně jsem si šel zpátky sednout, ani jsem mu nic neřekl, protože mi přišlo, že bude zbytečný se s takovým člověkem vůbec hádat a tím, že bych se s ním hádal, bych akorát prokázal to, co on o mně říkal. Víš, takže jsem si sedl. To je můj kluk. Takže jsem si sedl a vůbec jsem to neřešil, pak ten člověk odešel a vypadl z mého života, ale musím říct, že třeba 3/4 dne jsem to měl furt jako v hlavě, že jsem nechápal, proč to tak je. Jako asi vážně jako nevypadám jak nejmilejší člověk, říká mi to hranec lidí. Ty od pohledu vypadáš jako těžká, no, jako vrah, jak zmrt. Já vím, ale kámo, vím jaký jsem, vím jak působím na lidi, když si otevřu, začnu se s nima bavit, prostě vím, že je mám v kapse a prostě tak to je. No mám kámo, umím si získat lidi, já prostě, už jenom tím, že něco řeknu, vole. Já si třeba myslím, že u lidí, co tě znají, nebo aspoň trošku jako znají tvůj příběh, tak si myslím, že dělá hrozně moc, že vědí, že máš dceru a že jsi dobrý táta. No jasně. To si třeba myslím, že dělá hrozně moc. Oj, extrémně. Když vidí, že to je na pohled, ví, že to je prostě zločinec úplně, tak a ví, že má dceru, kterou fakt miluje a fakt jakože vidíš na něm, že se o ní stará, i na té dceři jde vidět, že prostě má tu péči, tak to si myslím, že strašně moc lidí obněkčí. Jako jo, ale jak jsem vám ukazoval dneska, mi přišla zpráva prostě od kluka, který mi chtěl zavolat a chtěl se mnou bavit. A já mu říkám, hele kámo, tak se to prostě nedělá, taky by si nezavolal cizímu člověku a nemluvil s ním, kdyby si ho neznal. No víš, jako takže mi to taky přijde takový, jako že OK, já je obněkčím nějakým stylem, ale zase nejsem s každým kamarád, tak jako ty nejsi s každým kamarád, tak jako ty nejsi s každým kamarád. Ale já jsem rozhodně asi nejvíc z vás kamarád s lidma, jakože... Vy si málo koho pustíte hned, já neříkám, že asi úplně pouštím ty lidi k těmu, ne, ale baví se friendly. S každým, já když se s někým nechci bavit, tak se s ním nebavím a Práža to má to samý. Pranec, no. Že prostě mě, když je nikdo nepříjemný, tak to hned pozná. Já si třeba myslím, že no, tyva, i když nevím, jak jsem působil, já jako já jediný, co já udělám výjimku, když vy mi řeknete, že je to jedna jo, tak to jo, a tak to je něco jiného. Jak jsem působil na vás já jako kámo, tak ty, jako tvoje schopnost je to, že ty umíš být milej. Ty umíš být milej, vole, umíš prostě naslouchovat tady to. A sedl jsem ti hned dojem. Na první dojem. Jo, tak mě jo. Akorát jsem si říkal, jestli to možná, jestli to není fale, že jestli to seš fakt ty. Jo a potom, když jsem se do tebe, vole, zabředl, kámo, tak jsem věděl, že to seš ty a že seš fakt takhle real. A kolikrát se mě lidi ptají, když tě vidí poprvé, jestli vážně seš takovej. A já říkám, hele, to si prostě poznejte sami, já vím, jaký je a víš co. A zase, nebo když mě někde vidí, tak řekneš, ale já prostě teďkon, vole, nechci 600 fotek, vole, z jednoho telefonu na 10x, prostě víš co, tak si řeknu, ježiš, to je namyšlený. Taky tak není, že jo, prostě, to jsou takový věci, no. Jakoby... Já si pamatuju, že on mi říkal, že... No, koukej, já to řeknu, já jsem jakože
ty jsem se děl po prvý a po druhý, tak říkám, pustý, jsme se mega sedli a jak jsem tě viděl víckrát, tak jsem si myslel, že něco hraješ. Protože ty jsi byl až moc hodnej. Ale až moc, a já jsem takhle nikdy jako nepotkal nikoho, kdo by byl jakože takhle milej. A měl v úmyslu jenom dobrý jo. věci, viď? Že jsem jako nic za to nechtěl. Jo, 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 a já jsem třeba první tři měsíce čekal. Tak ty si tady dáváš velkej ten, ne? Ale, ale já jsem jakože první tři měsíce třeba čekal, kdy vlastně jakože... Jsem na něco. Jo, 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 a vlastně se to tak potom to nestalo, stalo, takže já jsem měl takový... Třeba když si najdeš holku vždycky. No, jako to je pravda. Ale to je v pohodě. No, to je jako. Dobrý, jak já už nebudu hledat vysoký holky s chlupama v nose. Hlavně, že teď máš tu správnou a za to jsme rádi, musím říct. God bless her. Mimochodem, já si pamatuju, že ty jsi mi vyprávěl. More, sedni si normálně a dej nemůžu, si ten mikrofon. Nemůžu, já to říkal vždycky ve škole, proto jsem nedodělal školu. Kvůli sezení, ne kvůli tomu, že bych odešel. Ale to je jedno. Kvůli tomu si... Vypadá to na p***. Jo? Děkuju. Volejbal, ty p***. No, já si pamatuju, že ty jsi vyprávěl, že... No. Kdyby jsi mě neznal osobně, anebo jsi součástí několika těch příběhů, takže bys mi nevěřil vyloženě. Jo, a to je trošku něco jiného. To je, my jsme spolu nahrávali ten první podcast Ukaž tetování. No. Jo, jenom to je dobrý jako zvuk šílený, obraz šílený, ale je to a no a tam jsi říkal spoustu příběhů, který jsem si pouštěl zpětně, tak jsem si říkal, to musí být. Že prostě to musí být. A vlastně i lidi to tam jako vypsali, že jo? Jo? Jo, jo. A potom zpětně, když jsem jako něco z toho jako zažil, ne z toho, co jsi říkal, ale jakože podobný, nový, šílený. Tak jsem říkal, to je hustý, on říká pravdu. Já tohle miluju, kámo. Jo. Co? Když prostě zažívám tady ty věci taky, ranec lidi mi nevěří. Že ranec. Přeháníš, ale no, přitom že to je... Ale kámo, pak se mnou ty lidi fakt zažívají ty věci a jsou... Že prostě víš, jak já řeknu, hele, tamhle jsem se bavíval s těma lidma v Anglii, tohle, tamhle to. Hej, a teďkon, já jsem to říkal třeba v barbru a teďkon přišel frér, já ho stříhám a teďkon mu nahrává hlasovku. Random člověk přijel z Anglie, vole, Polák, kámo, nahrává hlasovku a já slyšel ten hlas a já ho poznal, kámo. A to byl frér, kterým my jsme dali, kámo, bydlení, prostě tady to, byl to taky rapper z Polska. Kámo... A já ho slyším a říkám, more, však to je ten. A on mi říká, že jo. Říkám, zavolím. A on si myslel, že ho neznám, že jenom, že znám, jako, že je jako toho rapera. Rapera. Říkám, že mu zavolej. On mu zavolal a frajer se úplně, ty vole, brácho, úplně v p***. A víš, a kluci taky, hotový. Nebo když jsem jim říkal tady to, tamto, že umím polsky perfektně a z jakých důvodů a všechno. A oni úplně, jo, jo. More, Přijdu Poláci, kámo, a oni úplně jenom čumí, kámo. Nechápou. Víš, že ty vlastně věci se fakt stávají skutečností a že ty věci, které fakt zažíváme, nebo co jsem zažil, tak pak se mnou zažil ty lidi a jsou v p***a, říkají jenom ty. A nebo mám hrozně rád to, že jsem někomu někdy něco vyprávěl a pak přijde ta osoba třeba, o který jsem to a potvrdí to, kámo, tak toho jsem říkám, brácho, vidíš? A přesně tady u toho jsi byl a přesně víš, jak to je, kámo. A je fakt, že vy dva jste zažili každý svoje nějaký příběhy, šílený za mě, ty třeba skrze jako business, že třeba ty, když jsi mi vyprávěl na začátku, to si dá třeba pamatuju, když jsi mi vyprávěl o tom, jakýma... Co myslíš vůbec? Já jsem pamatuju, bydlel jsem ve Strašnicích a šel si tehdy ke mně na balkon, dělal jsem tehdy nějaký CBDčko a vyprávěl jsi mi nějaký příběhy o biznisech, co máš plánu, co chceš udělat a fakt to znělo jak nonsense, úplně jak nesmysl. A já jsem si říkal, ty vole, jako asi mu věřím, ale je to fakt crazy. A teď vlastně ty věci všechny už dávno máš rozjetý, dávno to funguje, jsi za to placený a tak. A dokázal jsi to. Ty zase si mi vyprávěl třeba o tom, že jsi úplně jakoby psychopat a umíš se přepnout a že prostě když jde o bráchu, takže prostě jsi zlej a tak. A taky máme zážitky, že jo, kdy prostě fakt jsme jako... Jsme přepli a šli kdy jako vím, že by mě spousta frajerů v tom nechalo. A to by nemuseli mít jakoby o co přijít a ty máš o co přijít a šel si prostě krev si záda. Že jakoby zažil jsem spoustukrát prostě situace, kdy jste řekli oba dva něco, co prostě, čemu by třeba ostatní nemuseli věřit. Já neříkám, že jsem nevěřil. Asi jsem spíš jako věřil, jsem si říkal OK. A pak jste to akorát jenom potvrdil, že to tak je. No. Takže my jsme podle mě celkově jako my tři taková parta příběhářů očích ostatních. Kamo mě třeba, promiň, že tě přerušuju, ale Michailov má kamaráda toho jednoho a ten vždycky říká, more, tak z toho je tak 10% pravda. Víš, ale já to umím tak dobře vyprávět, a že prostě, jenom to je zajímavý. A že to je to zajímavý, vole. Samozřejmě, že se nám přidám jako to samý, vole, když jako něco to, tak něco do toho má, ale ne, vždycky ta základní věc, ta základní myšlenka je vždycky pravdivá, já nejsem takej k***,
že bych podle mě se věci. Akorát měněj ty emoce, které zrovna cítíš u toho, když jasně, to vyprávíš, ne, ale ten ty ale když vyprávím něco fakt real, jako že tam byl problém, no tady to tak OK, to si ne, ne to, ale když vyprávím něco, nějakou srandovní historku většinou, tak třeba do toho přidám jako ale prostě jako většinou to je fakt pravda, no. Hele, ještě otázka k tomu prvnímu dojmu, že já jsem se na tady to fakt reálně nikdy neptal a vím, že když promluvím, tak si umím lidi taky získat. Ale když se jenom na mě kouknete a vidíte mě z dálky, jak na vás působil? Jak bych na vás působil? Jak zloděj. Jo, jakože působil bych jako... ne, ale jakože... Nebo spíš jako... Když, než začneš mluvit. Než začnu mluvit. Než začneš mluvit, tak ne, protože ty se ani nekoukáš mile. Fakt. No ne. Na cizí lidi jako ne. A podle mě to není jako, že bys to dělal jakože schválně, ale že takhle, když jakoby někde jdem a ty taky. Jo, já že, tak on to vím, že on a takže, že prostě máš takový jako face. Hnusnej kukuš jo. Prostě. On to jako já nevím, mě to nepřijde. Ty si myslíš, že jsem jako... Ale víš proč, protože já nemám tady to, no. Já to nemám, já to nevidím. Jako zlo na první dobrou prostě. Jako jo, vidím zlo na první dobrou, ale prostě nevidím to u tebe. Nebo nevíš ho ve mně. Jako vidím to v pohodě. Já nevím, tak teď to možná dělají i kerky, že máš na hlavě a všechno, víš, jako ono, ty lidi to taky tak berou. Ale já tě poznal bez kerek, že jo. Na hlavě a všechno. A hubený horanec. A myslím, že jsem měl dokonce tady tu mikinu ten den. Pokud. Fakt, tak to nevím. Morodik, vem si a dej mi ji, prosím. Ale more, víte, proč si Erik pokeroval hlavu? Já vám to ukážu. Tady z toho důvodu. Počkej. Takhle to přesně vypadalo. Hej, jedno... Takhle to přesně vypadalo. Ale jakože real shit. Ale fakt real shit, protože já jsem jednou, protože my už jsme se začali bavit a myslím, že to bylo při nahrávání tracku Love, kámo. Fuck jo. A takhle jsme seděli ve studiu a on seděl třeba 4 metry ode mě. Jsi byl na gauči, ne? Já byl na gauči. A on tam seděl. U kompu, ne, jako. Jo, a ze zadu tu hlavu měl jak palec. A já jsem si to takhle vyměnil. A vyfotil jsem si to hlavně, ne, a poslal jsem mu to. Takže já mu říkám, Mare, ty máš hlavu jak palec. Říkal, za týden přišel s tetováním. A tady ten se mi směje, když mi řekl, že mám šedivý vousy, že si barvím vousy, ta vodka. No, tu fotku do teďka, to je to. Ale on, kam asi barvím vousy, který jdou prostě smejt, ale ten... Pačka. Jak... Jsem hlavu. Ale počkej, s těma vousama mám nejlepší příběh. Jsme, ani nevím, kde to bylo prostě a koukám na Jaru a vidím, že tam... Víš, kde? U tebe ve výtahu, doma. Jo. A nekoukali jsme zrovna do zrcadla? Ne, čuměl si námi, protože tam svítilo, bylo jsme úplně blízko. Slunce. No a prostě měl tam nějaký jeden úplně malej zbytečný, prostě obyčejný bílej vous. A já mu říkám, ale tak ty už máš šediny, že to a ze srandy, ale šlo poznat, že si dělám fakt srandu. Nešlo. Jo, ne. Úplně jsem prostě přijel a říkám, more, tak ty už jsi starý pes. Díka, já jsem dělal takový. A díka, jdu za ním z toho výtahu a říkám, to je zítra obarvím. A další den jsem měl přijít, že jo, na střih. More, po každý chodí pozdě. Ale jakože fakt, po každý fakt chodí pozdě, že? Hej, dívejte, jo, řeknu vám, jak to přesně vypadá, dík, hlasovka. Ty vole, bráško, ty vole, fakt nestíhám, ale víš co, ty vole, tady úplně v Praze, teďkom v Libeňském vole tunelu, ty vole, tam nebo prostě nějaký čum, to je bouračka jako kráva, tak já to objíždím, ty vole, hej, celý den, vole, mám s*** ty vole, ještě jsem uklízel, ještě jsem snažil se, vole, vytáhnout věci, vole, z tý, ty vole, ze sušičky, ale ty vole, nešla otevřít, ty vole, fakt úplně prděli, ale ty vole, víš co, a objednal jsem si k tobě jídlo, ty vole, a ten ty mi to ještě jako nepotvrdil, ty vole, není tam náhodou, hele dobrý, já budu ještě 15 minut, bráško, pak si ti omlouvám, nejvíc na světě, ty vole, mi to je fakt líto, mrzí mě to, čau. Hej, tohle je každá návštěva, každá. A zrovna po první životě jsem přišel dřív, ale pozor, k tomu předcházelo fakt, že jsme byli jenom v tom výtahu, já si z něj udělal fakt jenom obyčejná pravda, že bráko, mare, ty máš šedivý vousy, prostě starý pes, tady to. A šli jsme třeba nahrávat nebo něco, ale vůbec jsme to neřešili, vůbec mě ani nenapadlo, že to mám v hlavě. Ani se tak netvářil, byl úplně v pohodě. A další den přijdu o 20 minut dřív a teď jdu do mě do toho bardu. A nevidím ho nikde, že jo? A teď vidím, že na křese někdo je a barví si vousy. A teď on vidí, že přichází a on, ty vole, to na dneska musím týdři. Tak tohle bylo nažal mě točit. Hej, já měl takový nervy. Ale on byl fakt nasi, já měl jako nervy. Já měl nervy. Víš, já znám ten příběh, co jste mi říkali. Ale víš, jak on ještě vypadá, že fakt nasi. Hej, já měl stek a on byl ještě. Ale já do mě ještě totáčit, jo. A
prej. Ty jsi nasraný. Tak musím najít, nebo jo. No takže tak, hele, myslím si, že máme YouTube. Máme YouTube, no, máme YouTube, takže... Dámy a pánové, děkujeme ještě jednou, že nás sledujete, odebírejte Instagramy, Facebooky, TikToky, YouTube. Neodebírejte mě hlavně, ty vole. Neodebírejte moje. Neodebírejte nám krev. To je jedna věc. A tu proč ne? Pojďme darovat společně krev někdy. Já More. Jsem byl. Tak ne. To ne, kámo. Proč ne? Já jsem byl, ty vole... Kámo, teď zase to bude na půl hodiny. Jo, počkej, dej rychlej příběh. Pojď rychle, ty plazmě. A co si udělal? Ta holčina, vole, jak se dala tu plazmu, no. Jak odpadla, ale More, tak holčina, dikty. Tobě můžou vzít, More, páteř celou asi dobrý půl. More, ať si vemou to, tuk, More. Tuk, páteř. Tak krev ať mi neberou. Ne. Odebírejte, sledujte nás na Instagramu, Facebooku, TikToku, YouTube, všechny tady ty věci máte vypsaných v popisu videa. Taky se koukněte do popisu videa na aktualizovaný seznam našich koncertů, kde nás můžete společně vidět. Taky tam najdete e-mail na našeho booking manažera, můžete nás objednat do klubu, na festivaly, na narozeniny, různé oslavy a tak dále, ještě jiného i na pořby. A taky tam najdete odkaz na Black Market, což je stránka, kterou provozujeme, ne? Na který můžete... Merch, drž pizzu! Tam můžete koupit merch a kupujte hlavně prážovou Hero Hero, protože až tam bude 1000 odběratelů, tak dáme z Hultalk, který plánujeme už dlouho a já už 3 týdny a začnu až tam bude těch 1000 lidí, aby jsme se mohli za peníze. Yes, ideál, tak jo. A teď jdeme na Hero jo. Hero? A zároveň dovolená, nezapomeňte, 4 lidi, dovolená, moře, pláže. Dubaj, jo, wow. A to a ještě důležitá věc, co? Budu si zakládat svoje Hero yes. Hero. Takže buďte na špicích. Jaký špicích? Na špicích, to se říká, ať jsou připravený. Když jsi na patách, tak seš pomalej, že jo? Ale ještě tenkrát z Venice tady nebyl. Jo, to bylo ještě starý dobrý časy, no. To byly starý dobrý časy ještě. Hele, já budu mít svoje Hero Hero, víte, co máte odebírat. Tady to může, hele, nějaký odběry zrušte. A víte, kam to pak přidat? Prej starý dobrý čas. Tady si nechte starý dobrý čas jenom na YouTube, aby se na to můžete podívat a Hero Hero. Mějte se krásně, ahoj. Os. Čau. Jo, před XXX lety jsem dělal realitního makléře, takže to není věc, která... Ty jsi dělal realitního makléře, realitního makléře. Ale jako fakt? Ty jsi dělal realitního makléře. A teď máme brácha, dělá v MM Reality. More, počkej. Ty jsi dělal realitního makléře. Jak to, že to nevím? MM Reality? To nevím. Hlava moje láskový, tak je krásný. Tak mluv dál. No, ale já to nechci říkat, že ho to nezajímá. Jo, nezajímá, já to nebudu vyprávět. Mluv už, dělej. No a měl jsem jí domluvenou prohlídku, ale pak jsem najednou řekl, že jsem muzikant a řekl jsem ještě jméno. Frér najednou proč taková... Proč říkal, že jsi muzikant jako? Tak musí říct zaměstnání, že jo. Tě pozdravě, prosím tě. No, neřekl jsem prosím tě, ale řekl jsem pozdravě. Jo, neprosí nikdy totiž, on jenom řekne pozdrav. Pozdravitane. Ale jako právě, vole, že bylo to hrozně příjemný, kámo, rád by jsem tohle dělal častěji. My tady máme poprvý vlastně živýho diváka. Pojď. My tady máme poprvý živýho diváka. Ne, pojď. A je to Daniel Cína, dámy a pánové, Daniel Cína, dobrý den. Ne, sedni si na jeho místo, dobrý, sedni si. Jo, ne, sedni pojď, si, sedni si. Hele, co si myslíš o tom, že bychom udělali podcast a byli by tam normálně lidi okolo nás? Myslím si, že jakoby to určitě by to neublížilo. Myslíš, že by to bylo zajímavý pro ně? Je to pro tebe zajímavý? Určitě. Dýňa Styce. Má Hero nebo nemá? Myslím, že jo. Styce. Hele. Mojí ruka s***. Jsem čekal, kdyby někdo zastaví. Já taky čekal, co děláš, jo. Koupil mu úplně všechno tomu psovi, chodil s ním ven, dal se na Instagram a dělal wow, buči, nebo já nevím. Jmenoval se Tony, to mi říkal ten kámoš. A pak mi volá a říká, já to a že mi připomínal to. Já vím.